Tak máme tady pana Špáníka z Transřece, vedoucí stravovací... Závodního stravování, pardon. Nemáš tu izolačku nebo něco, neby ty dva mikrofony stále? Je vám povinností každého člověka v rozhodnutí chvíli projevit svůj názor a zaujmout jednoznačné stanovisko. Ke společenskému vývoji. Rozhodně odmítám brutalitu jako formu vlády v této společnosti. Obušky v Praze 17. listopadu nezranili jen desítky bezbranných studentů, ale jejich dopad musí cítit každý svobodný občan jako křivdu, jako výsměch všech slibů vládních činitelů, které dali do vínku mládeži na zjezdu SSM. Tato krutá lekce bezcharakternosti a nerespektování lidské důstojnosti zřejmě měla za účel zastrašit mladou generaci od požadavků po přestavbě, po spravedlivém a čestném uspořádání poměrů v našem státě. Naštěstí opak se stal skutečností. Hluboce se sklání před rozvahou studentů a vykročením na cestu svobody, která se vydává jako milosrdný dar žebrákovi, ale bere se jako přirozené právo přírody vlastním rozumem. Vysoce oceňují bezvýhradnou pomoc umělců, dík patří sdělovacím prostředkům se seznámili veřejnost se zvůlí a následky této ponižující události. Vážení přátelé, jsme nejkulturnější národ slovanský a nechceme, aby vedla jedna neschopná kasta celý národ, která neví a nedovede odůvodnit, kde jsou ty věci, které získal národ. Když Německo zaplatilo 400 miliard, kde jsou ty miliardy? Kdo je vlastní? Chceme, aby vedli národ nejschopnější lidi, aby stáli v čele. Naši nejlepší studenti, nejlepší naši profesoři a ti, kteří dovedou usměrnit skutečný prospěch národa. My nejsme pro stranu jednu, která nás dovedla do záhuby. My jsme pro celý národ. Půjdeme za našimi nejlepšími lidmi, jako byl Masaryk. Nás vysvobodí po 300 letech po době a to si musíme být vědomí. A zatím půjdeme. Budeme bojovat, dokud boj trvá a neustaneme, dokud nebude demokracie na svém místě v našem československém národě, který je nejschopnější ze slovanských národů. A nikdo nás nebude zdržovat, aby jsme pozůstali, že nás dohoní a pak nás předhoní. Není možné. Aby jsme získali skutečnou demokracii, takovou, jakou si přejem, aby nebyli prosazovaní jedni lidé, kteří stojí v neschopné kategorii vedoucí. To musíme dokázat a v tom musíme vydržet. Ať žije demokracie a československý lid celý, nejenom...
vás, já jen krátce, já jsem tady za školní den u Slovácka, vyslali mě, soudružka Maňková, vedoucí za mě teď pracuje, aby ty děti mohly jíst. Poněvadž my nemůžeme manifestovat celé 2 hodiny. Plně se stavíme za práva a požadavky studentů a kulturní fronty a vydržíme, dokud boj neskončí. Ať žijou studenti! Tady ten proslov, který byl před tady toho paní, vedl pan Bořivoj Opršal a byl osvětový důstojník ministerstva vnitra. Vážení přátelé, chtěli bychom se omluvit, protože všechny ty rezoluce přečíst nemůžeme. Je tady tak strašná spousta, ale slibujeme, že seznamy podniků nebo provozoven, které nás podpořili, budou zveřejněné tiskem, pokud... no. Bohomce Jakubcová Mária, jsem tu za lékáren polikliniku Břeclav. Naši zaměstnanci, mám tu 20 podpisů, souhlasia s požiadavkami občanského fóra. Jsme za přijatí všech požiadaviek. Poďte s nami, aj vy, čo tu nejste, čo vám vaše vedenie nedovolilo zúčastniť sa. Poďte s nami všetci, v jednote je sila. Vážení občané, byl jsem pověřen jako předsedový pracujících státního podniku Gomotex, abych vám přednesl stanovisko pracovního kolektivu tohoto podniku. Takže za první, plně vyjadřujeme souhlas s oprávněnými požadavky studentů ke zlepšení celkové politické i ekonomické situace při zachování statutu Československá socialistická republika. Za druhé, tuto podporu vyjadřujeme na manifestační generální stávce a dále vyvěšením státní vlajky Československé socialistické republiky před státním podnikem v době od 12 do 14 hodin, zapnutím podnikové sirény od 12 hodin po dobu 1 minuty a po odeznění sirény zazní v podnikovém rozhlase státní hymna ČSSR. Nepřejeme si hospodářské výpadky a proto na základě svobodného rozhodnutí je stávka vyjádřena. Nepřetržitý provozek jen symbolickým způsobem, v ostatních provozech byl ponechán způsob provedení generální stávky na rozhodnutí pracovních kolektivů s podporou vedení podniku. Slibujeme, že výpadek bude vyrovnán a zaměstnaná pracovní doba bude nadpracována do konce měsíce listopadu 1989. Podporujeme politické řešení současné situace, násilí a provokace považujeme za nedemokratické, neodpovídající procesu přestavby a demokratické společnosti. Za poslední, odsuzujeme hanlivé výroky, které zazněly proti představitelům našeho socialistického státu na shromáždění občanského fóra na Letné neděli 26.11.89. Občané Břeclavští, jmenuji se Marie Kelemenová a zastupuji Střední ekonomickou školu Břeclav. Po tvrdých diskusích s vedením naší školy jsme konečně s vámi, tady. Studenti střední ekonomické školy slibují, že udělají všechno proto, aby z nich nevyrostli byrokrati.